V roce zimy našeho vypravování udeřili v prosinci mrazy tak vášnivé, jako bylo tehdejší křesťanstvo. Za takových dní je věru lépe hřadovat někde u ohně a vzpomínat příběhů ze starých časů. Bláznivin se rozsévá na zdar Bůh. Vidíš, je v tichu. Zdá se. Zdá se. Vem si, co chceš, ale Marky tě neubližuj, Mikuláši! Nebuď hovado, Mikuláši. Je zaslíbena Bohu. Dobrotivý Bůh, jenž ti stojí příkladem, se rád s námi o ní rozdělí. Odkud se vzala ta děvka? Nedám odpočinout ani vojákům, ani dobytku, ani zbraní. Budu je stíhat, jako jsem dosud nikomu nestíhal. A kdyby bránící se byli pobyti ve Šrůdkách, zjímám jejich dětí. Král je párem nás všech. A je válka, je pár král. Válka je souče mojí pře, stane se po právu vítěze. Když přijde jejich čas, hledají boj, aby našli družku. Aby ji přemohli? Ne. Druh vyzývá druha. A ona?